nějaký odátor na kule. Jo! Zatím to jako country nevypadá, jo. Dám tam typický country dupák. Zavolám country basáka. Začíná být těžký, pro ně musím zavolat benžistu, že? Já se to naučím, jo, ještě jednou to dám. Zahraju ho tam. Taky klidně střílejte do rytmu, jo, protože teď přijde to nejtěžší, oni hrajou strašně rychlý sola. Nech se někdo zahrát solo. Lay down, lay down, lay down.